14 týdnů brutál. Klára Smolíková. Pozor, v knihovně je kocour. Milí čtenáři, kniha může nejen pobavit, potěšit, polaskat na duši a rozptýlit, ale také poučit a obohatit o nové informace. Přesně taková je i moje knížka. Koniáši, mám tu knihu. Koniáši? Koniáši. Zrzavý kocour se ale neukázal. Tady přece neprší. Teda, jenom trochu. Mokré ponožky se mu lepily k linu a pak se od něj zmlasknutím odlepovaly. Mňáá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 á
David byl na své čtenářské době pyšný. Bylo deštivé páteční odpoledne a David se těšil, jak si bude celý víkend nerušeně číst. Davide, odlož knížku a vylez ven. Já si nečtu a ani tady nejsem. Jsi a máš tu práci. Proč já? Jakou práci? Učit podlahu a odhodit kuchyňskou linku. Proč já? Teď jsem u sebe v pokoji. To musel být Koniáš. Kocour dílo zkázy pouze dokonal, když všechno rozťatkal. Dá to v předsíně, ťapoty po celém bytě, prosypané drobečky v kuchyni a odhozený obal od kočičího žrádla jsou evidentně tvoje dílo. Číst to by umím. Nezapomeň, že jsem vyrostla na Indiánkách. Indiáni, původní obyvatelé amerického kontinentu, ovládali nejrůznější způsoby, jak uchovat sdělení a lépe si ho zapamatovat. Totemy vytvářeli hajdové. Do kmenu stromů vyřezali relief a pak jej nabarvili. Korálkové pásy vampon používali i roky zlové. Na provázky navlékali mušečky. Někdy je i papíry. Tady se do korálkového pásu vyšla příběh naší lásky. Zlové písmo kupu vymysleli Inkové. Na základní šňůru vázali různobarevné tenčí šňůrky. Uzlovat se mě určitě nebude. Je jasné, že dětem se nikdy ukrýsit nechce. Zvláště pak kluků. Také jsem nechci dobré ten pořádkem zachytila. David naposledy vyždíval mod a oplátl si ruce. Konečně se může vrátit ke čtení. Čekalo ho však nepříjemné překvapení. Kniha vypadla z vazby, ležela pod stolem. Kolem kuletovalo pár uvolněných stránek. Koniáš, tak proto jsi v kuchyni lísal. Ty, ten zatracený kocor. Neměli jsme mu dávat jméno Koniáš. Učitelů má historie více než dost. Knihovníci se od ní starý jak můžou. A pak si přijde nějaký ten Koniáš a... Davide, už dost. Je to jen kniaz knihovník. Praví, že je to jen. Tak jim koupíme nový vítěz. Nekoupíme, není nikde k mání. Vyšla už dávno. Sám jsem jí marně zháněl po antikvariátech. Když jsem zjistil, že je jedna vědecké knihovně. A to ti půjčili domů? Nepůjčili, je pro prezenční spis. Domů si ji nikdo brát nesmí. Aby se neponíčilo. Myslel jsem si, že když je ten pátek a do pondělí bude knihovna stejně zavřená, nikdo si ničeho nevšiml. Strčil jsem tím odbytlo. Měl jsem takovou radost, že jsem v pořádku dnes v tom liáku. Nenapadlo mě, že mě zradí vlastní kocour. Jenže, jak se Koniáš schoval? Koniáš musel zmizet v knihovně. Čtu, čteš, čteme. Knížky milujeme. Knihovna v jeho pokoji knihami přetékala. Jenže ta řeka stekla i dozadu. Těžko se to vysvětlovalo a David měl naštěstí tolik ducha přítomnosti, že o své nedávné výpravě za starodávnými knihami nikomu nevykládal. Jestli kocoura pohutila knihovna, šance na jeho vystupování nejsou příliš vysoké. No jasně, protože knihy a knihovny si napříč časem podávají ruce, jenže chodby, kterými jsou pro
propojené vytvářejí labirint. Kočičáka to mohlo vyplivnout kdekoliv a kdykoliv. Víte, že v knihách se může cestovat. Náhle tady cítil silný proud, který knihovna zastává. Nesnažil se přetržit nám. Počká, až bude tak natolik silný, že ho nadzvedl se do mě. Pak zvedl ruce a položil se do prázdna, jako by levitoval. Pozval se jemný svisto. A on po nohou prosvištěl na druhou stranu knihovny. Neměl jsem ještě jednou být tu tladní prohledat. Co když je Kodiáš stále v pokoji? A mladý pán už dorazil. Dobrý den, byste mě čekal? Kdyby je čekal, vyhlížel po srdce. Čeká nás spousta práce. Už jsem se bál, že vůbec nedorazí. Vrátil jsem se z cesty po Anglii a už je mi jasné, kde všude naše knihovnictví tlačí pata. Všude, Davide, všude. Ale já tu hledám ztraceného Koniáše. Na Koniáše také dojde. Všechno po pořádku. Mám tu poznámku, že jsi nedávno navštívil Londýn. Předpokládám, že se seznámil s místními knihovnami. Viděl jsi mi knihovnu v Britském muzeu. České knihovnictví má potenciál. Úplně to cítím v kostech. Mimochodem, mé jméno je Žigný. Vladislav Žigný. Vladislav Žigný jako mladý učitel odjel na návštěvu Liverpoolu. Jo, okouzlili tamní knihovny. Svůj život zasvětil modernizaci českého knihovnictví. Byl také jedním z autorů zákona o veřejných knihovnách přijatého roku 1919. Moderní knihovny nejsou žádné čáry. To by v tom byl čer, abychom to u nás také nedokázali. Živný rázoval mezi regály a Davidovi bylo jasné, že tenhle muž se v knihách dokonale vyzná. Pane Živný, a pak jdeme. Já jsem ti to neřekl. Budeme slídit pokud. Potřebuji nějaký důkaz, že naše písemnictví svými kořeny sahá až od svou raného středověku. A co kocour? Bude tam mít ztracený kocour? Jenže na tuhle otázku už odpověď nedostal. Průvodce zmizel mezi knihami a David osaměl. Je, vidím Konstantina a Metoděje. Na Velkou Moravu jsme přišli v roce 863. Vybrali jsme kamenné mladíky a naučili je číst a psát. Museli jsme také přeložit náboženské knihy do jejich řeči, aby lidé křesťanské zvěsti porozuměli. To je zajímavé, ale co podniknu teď? Každý čtenář ví, že vedlejším účinkem hromadění knih je hromadění síly. Pokud si knihovnami obložíte pokojíček nebo rodinný dům, budujete si doma něco jako les. Vůň jehličí nahradí vůně knih. Jenže opravdu velká knihovna má sílu a divokost pralesa a netrénovaný jedinec se zde může snadno zvládnout. Čtu, čteš, čteme. Knížky milujeme. Asi to mám v paži. Jakou paži? Máš volnou ruku, nejlépe obě. Já ti pomůžu. Kam máš namířeno? Za naším děkanem. A co tu děláš ty? Hledám ztraceného kocoura. Většinou si zaleze někam ke knihám. Tak to je si to správně. U katedrály svatého Víta máme kapitulní knihovnu. Jinde opravdu moc knih nenajdeš. Náš děkan mi posek přečetl z kroniky, kterou píše. Ale ničemu jsem nerozuměla. Píši totiž matematicky. Bědule, co tu vyvádíte? Nesmí vám právo, pane děkane. A taky pátráme po uprchlém kocourovi. Zrzavém. Tak to jste se vydali správným směrem. Přesně takový nakráčel ráno do mé pracovny. Jako by mu to tam patřilo. Od té doby mě pozoruje, jak píšu. Děti, pražské biskupství bylo zřízeno v roce 1973 a ke katedrále svatého Víta náležela kapitula. Společenství duchovní. V čele s děkanem, tím se stal Kosmas. Čechové se zaslouží velký příběh. Proto píši kroniku českou od roku 1120. Začínám vyprávění o stavbě Babylonské věže a ukončím událost mých mé současnosti. Kocour se opravdu rozvaloval v Kosmově pracovně.
Takhle si chceš vyžehlit tu zničenou kněžský hovny. To snad není pravda. Za ním skočí do prázdna. Nedopadl tak tvrdě, jak čekal. Když se odvážil otevřít oči, spatřil urozeného muže, jak si ho vyhodne, křesle a čte si. Kocou mu ležel u nohou a spokojeně před ním. Dřevěné rány a skleněné tabulky jasně dokazovaly, že David skočil rovnýma nohama do levověku. Chlapče, slyšíš mě? Kde ses to vzal? Promiňte, pane, nemohl jsem se odhrnout od těch knih. Zrád se koniář se tvářil, že Davida vůbec nezná a odjakživa patří se, ten cizí muž si přivlastnil jeho kočičáka. Je tištěná. Jistě, s jinými knihami je víc tištěných knih, než ručně přepisovaných. Mám tu i řadu prvotisků. V Českém království se tiská řundaně. Konečně se může člověk na jeho postavení vybudovat na zámku pořádnou knihovnu a nezrovného profilu. Aha, právě ke mně dorazil tiskař Daniel Adams Velstalina, aby mi předal to věkové vybudu a postavení. Musím ho i upřejmět. Přemýšlí, jak dál budu v příběhu pokračovat a co dalšího svým čtenářům předložím, aby je moje kniha bavila. Koniář se protáhl nenápadnými dvířky a chlapci nezbylo nic jiného, než se vydat za ním. V čase se posunuli o stole a cestou našli seznam zakázaných knih, na který byla zařazena i Komenského kniha Labirint světa a ráj srdce. Jmenuji se Amos Komenský. Bohužel mi zničili celou Celý život jsem pracoval na česko-latinském slovníku. Také toto dílo shořelo při požáru polského Leša. Ale nejvíce se mi dařilo na dvoře švédské královny Kristiny. Ta byla vášnivou čtenářkou a jak ta vám vykázala krásně v knihách vyprávět. David postupoval pomalu kolem regálu. Prsty přejížděl po knižních hřbetech. Nosem nasával vůni starých knih, pokorškou vnímal proudění vzduchu. Kráčel nazdař Bůh mezi knižními regály. Nepospíchal. Tušil, že putování se blíží ke konci a cesta si ho najde sama. Čtu, čteš, čteme. Knížky milujeme. Nejsi ty ten kluk kocourem? Asi jo. Tak to musíš jít se mnou, neboj. Nejsi ty náhodou knihovník? Takové individu vypadá hnozně zvláštní. Jasně, že jsem knihovník a jmenuji se Jiří Majer. Závodu tě za někým, kdo tě bude určitě zajímat. Vešli do místnosti, kde seděla vzpřímená postava, ze které vyzařovala autorita. Na první pohled David poznal, o koho se jedná. Prezident. První a nejdůležitější prezident. Vážení, kniha slouží jako most mezi lidmi, mezi národy. Mezi současností a duchem dobrým. Já jsem si jako mladý nemohl dovolit kupovat knihu. Dobře si pamatuji, jak pro mě bylo složité si někde knihu vypůjčit. Až jako prezident jsem si mohl kupovat tolik knih, kolik bych chtěl. Sám jsem osobně podepsal knihovní zákon. Kde jsi ho našel? Oběhla jsem všechny sousedy v domě a nikdo koniáše nezahlédl. Znáš ho, schoval se za knihovnou. To je mi tedy záhada. Dívala jsem se za ní minimálně třikrát. Inu, jsi lepší stopař než já, Singu. Zase vedle to zvedávat vrak a pavučinu. Odnesu jít na svázku zádi do knihařství. Už jsem hodala pomovat. Pomohli mi. To jsou v práci ještě tohle dobou, kde skoro večer. Pan Macík mi řekl, že na mě počká. Dlouho jsme spolu po telefonu mluvili. Co říkával tatíček Masaryk? Pím, nebáce a nekrás. Také říkal, jak vstával hodiny před knihkupectví a pozoroval vystavené knihy, přestože si žádnou nemohl dovolit koupit. Masarykovi ještě na učení ve Vídni ukradl všechny knihy a prodal je. Ano, a to mladého Masaryka tak zdrtilo, že opustil školu a nějaký čas pracoval v kovárně. Ve volných chvílích si však stále četl. Teprve později se opět vrátil na studia a stal se z něj univerzitní profesor. Tak už mi tu knihu podej a dáme ji spolu dohromady. A ty mi budeš vyprávět, co všechno jsi v knihovnách zažil. Většinou
tu býváme s knihami sám. Společnost bývá málo. Nebylo to naposledy, kdy David pana Vacíka navštívil. Často se u něj v dílně stavil na kus řeči, cestou ze školy. Někdy sebou dokonce přinesl i kocoura. Celé hodiny si dokázali vyprávět o knihách. Život knih a lidí kolem bývá totiž pěkně dobrý. Pozor! V knihovně už není kocour!